pánové, řekněte si prosím mobilní telefony. Děkuji. Thank you.
naší ďábelskou vaťkou Rubenou. Z prvního adventního týdne jsme se přinesli k druhému adventnímu týdnu a je to týden, který nás vede k zamyšlení se nad vztahy mezi lidmi. Představuje okamžik, kdy se soustředíme na lidi, které máme moc rádi. A proto vlastně už vrcholí taková ta příprava, alespoň myšlenkách, čím bychom mohli svým bližním udělat radost. Čím myslí dárečky, že už předtím myslíte dárečky. No a takovými mými dárečky jsou moje sluníčka, kterého prosím, aby pomaličku šli ke mně. Takovým dobrým dárečkem třeba někdy je i to nové oblečení. Já vám totiž řeknu jednu zajímavost, kterou jsem teda zase zjistila, jo, mě dávají taky pozor. Poslouchám. Vy jste někdy slyšeli o Julekat? Julekat je na Islandu a je to obrovská lidožravá kočka, já doufám, že se teď děti nebudou bát, která o Vánocích číhá venku ve sněhu a podle pověry sní každého, kdo na sobě nemá nové oblečení, což se tak doufám nestane, všichni jsou krásně oblečení. Maminky, babičky si dali záležet. A jak může vzniknout takováhle pověra? Úplně jednoduše. Vánoční kočku si v minulosti vymysleli zaměstnavatelé, kteří chtěli motivovat svoje pracovníky k rychlému dokončení práce ještě před Vánoci. Ten, kdo pracoval dobře, dostal nové oblečení, ale ten, kdo ne, nedostal nic a měl být za trest doslova sežrán děsivou kočkou. Takže to se doufám tady nestane. A já jsem teda děti, sluníčka, slyšela, že vy máte při vašich hodinách zpěvu nějaký talisman, je to pravda? Jo, a jaký? Přineste mi ho ukázat, který talisman máte? Aby se vám krásně zpívalo. Jo, to je on, to je paráda. Krásné. Tak já ti poprosím, Kristýnku, tady vám hodej, ať se dětem krásně zpívá. A já přeju, ať se to... Ahoj, médio, a hezky si to užijte.
No a jak se Mirča přiznala s těma perníčkama teda, že nikdy nemá měkký, tak já se vám teda taky s něčím přiznám. Holčičky, utíkejte, jo? Já teda nejenom, že jsem ještě vůbec nezačala vést, ani možná nezačnu, ale já mám teda vždycky problém jenom s Vánočkou. Já mám recept od mojí babičky, která teda takhle hodně famózní Vánočky a vždycky jsme je společně pletli. A mně se ta Vánočka jednou povede, jindy se mi nepovede, jsem potom stekla. A já jsem zjistila, to mi možná tady poradí i babičky a dědeček ze senior boxu, co dělám špatně. A já jsem zjistila, že možná je to úplně to, že se na tu hospodyni, když peče ty Vánočky, nemá mluvit. A že i ta hospodyně by u toho neměla mluvit, což nevím teda u nás doma s nimi dětmi, který na mě pořád mluví, ty pusu nezavřou. Tak to nevím, jestli by vyšlo, ale hlavně měla by ta hospodyně vyskakovat co nejvíc, to zadělávání těsta a potom v průběhu, protože aby to těsto vykynulo, tak v tom je ten zakopaný pes. Je to pravda, mám teda u zadělávání Vánočky vyskakovat co nejvíc, aby mi vykynulo těsto, je to tak? Je to tak. Tak já to zkusím možná. Senior Vox se vám představí. Yeah.
Co je děvča, co je
Thank you.
krásný, klidný, zborový koncert. Seriózní. No, nebude, už tady mám tebe. Já mám totiž zase další zajímavost. Budu se ani nedělit, to tvoje zajímavosti. Ale vás to určitě zajímá, kdyby ne, tak máte stejně smůlu. Já jsem se dozvěděla, jak to mají třeba ve Španělsku. Představte si, tam mají dřevěné poleno s namalovaným obličejem, zvané cagatillo. V překladu znamená kakající poleno. Cagatillo totiž jmenuje vůbec na to nejpodivnější vlastně vánoční tradici. Katalánské děti věří, že poleno pro ně dárky doslova vykaká. Proto mu od 8. prosince nosí jídlo a starají se o něj, aby bylo dobře živené, rostlo a na Vánoce jim nadělilo co nejvíc dárků. Mezitím rodiče vymění poleno za větší. Na Štědrý den se u Cagatilla sejde celá rodina, zpívají mu koledy, tlučou do něj holí, aby mu lépe pomohli s vyměšováním dárků. Každopádně, teď, co uslyšíte, to nejsou vůbec žádná polena, ale děvčata z komorního sboru Gracioso. A musím říct, že teď už to teda Miru bude seriózní, protože zpívají nádhernou píseň pro Olgu. Sbor Gracioso. Gracioso.
přiblížil se nám čtvrtý adventní týden. I když nejste věřící, měli bychom uctít Boha, Anděla nebo všechny neviditelné bytosti. Měli bychom poděkovat za hojnost, kterou v životě máme. A proto vždycky na tu poslední neděli před Vánoci zpívá sbor zvony v kostele Máří Magdaleny. Tímto vás zveme na mši v 9 hodin ráno a holky ze zvonku nám vlastně během té vše zaspívají. A já ti věru slibuju, že už jenom poslední zajímavost, jo? Abys věděla, tak ve Venezuele jezdí na mši na kolečkových bruslích. Představ si to. Takže já se těším v neděli, jak Merča posviští tou Moravskou dolů do Máří Magdaleny na kolečkových bruslích. Já myslím, že to dá. Já myslím, že to dá. Možná by to dali i děti ze sboru Zvoneček. Ano, zkusíme. Zvoneček vám bruslí. Thank you.
solo. Protože pravidelně na každý koncert, ať je to letní nebo zimní nebo jakýkoliv, nás chodí podpořit paní učitelka třídní páťáčku, paní učitelka Švábová. Bohužel paní učitelka Švábová není úplně zdravá, sice už dneska učila, ale nebylo tam to ještě, aby šla na koncert. Tak my jsme se rozhodli, protože dneska to máme streamovaný, takže ty, co jsou doma, třeba i ty nemocné děti, si zpívají s námi, tak paní učitelka Švábová říkala, že se na nás bude koukat. Tak my jsme se rozhodli, že bychom jí chtěli věnovat tu třetí písničku, která se jmenuje Vlčka, a že bychom jí chtěli zamávat. Takže děti, tamhle v té loži zamávejte a zdravíme paní učitelku Švábovou. Rozezvoňte svět těm, co už jsou dospělí, ať je znova pět.
teď už teda opravdu budeme jenom vážní, jenom seriózní a dojímat se, protože teď přišla chvíle, kdybych já vám všem chtěla poděkovat za to, kteří jste u vstupu do divadla přispěli do té kasičky pro nadaci nádech, protože ty Vánoce jsou přeci o tom, že konáme ty dobré skutky. My bychom je tedy měli dělat pořád, nejenom o Vánocích. Ale ty Vánoce k tomu se úplně jako nabízí a hlavně se k tomu nabízelo to plné divadlo. Takže jsem si říkala, že by byl dobrý nápad vybrat nějakou tu korunu pro tuto nadaci. Mezi námi i paní ředitelka, je zdravím, on řekla, byla někdo na balkoně, paní Jitka Havránková. Každopádně velký potlesk. Protože já říkám, že to jsou totiž anděle mezi námi. Lidé, kteří si udělají vlastně tu myšlenku a věnují ten svůj čas a všechno tomu, aby pomáhali ostatní. Nadace Nádech pomáhá maminkám, tatínkům, samoživitelům nebo prostě rodinám, které jsou v nějaké finanční nouzi nebo materiální nouzi a snaží se jim prostě pomáhat. Takže to, že jste dneska přispěli, tak jste třeba zaplatili někomu obědy ve školce nebo ve škole, nebo třeba takový lyžařský zájezd se třeba přispěli, aby to dítě mohlo třeba si užít i s ostatními spolužáky, což si myslím, že je fajn. A já bych pozvala teda ale dceru, paní Havránkový, Kačenko Havránkovou, můj bývalou žačku. Kačenko. A pokud chceš, já vám přeju dobrý večer. Chtěla bych omluvit svoji maminku, paní ředitelku, bohužel je skolila nemoc, takže zůstala doma. Já jsem zdravila na balkon zvětšně. Ale chtěla bych poděkovat vám všem, kteří jste nám přispěli a podporujete nás. A hlavně tady holka, který nás vlastně podporovali už několikrát a pořád podporují. Děkujeme moc, holky. My jsme rádi, že můžeme. A díky vám můžeme takhle udělat o trošičku krásnější Vánoce těm, kteří si to nemůžou dovolit. A věřte, že samoživitelé jsou tady v tom čase předvánočním opravdu ve stresu. Takže díky vám můžeme rozářit oči některým dětem, kteří si to zaslouží. Děkujeme moc. Všem pevné zdraví. Tak a teď už teda se všechno chýlí pomalu ke konci. A naše největší těleso, vlastně zbor Zvonek, vám teď zaspívá krásné 4 písně, užijte si to. A já si musela něco říct, takže to bylo také krásné. No.
Praise His holy name, hallelujah.
nejstarší školní. Nejpočetnější. Nejpočetnější, ano, kromě správně. No a pomaličku se přiblížil konec dnešního koncertu a myslím si, že určitě správně bychom ho měli završit koledami, takže můžete se těšit na pár koled, ale nyní si myslím, že ten správný čas, abychom poděkovali pár lidem. Já ještě než začneme předávat dárečky. Máme nějaké dárečky, máme dárečky, ale já bych tady chtěla jmenovat dva lidi, kteří dnes přišli, přestože mají nějaké třeba zdravotní problémy, ale jsou hrozně pro mě důležitý. A jsem ráda, že tady mám. První je paní Mančatová, která sedí tamhle ve čtvrté řadě. A je to manželka úžasného mechanika, který už není s námi, ale který pro mě strašně moc udělá a myslím na něj hodně. Takže paní Mančatová, děkuju. A vedle ní. Člověk, který je pro mě také hrozně důležitý, je to zástupce naší školy, bývalý zástupce naší školy, ale zároveň ředitel pěveckého centra, Mezinárodního pěveckého centra Antonína Dvořáka, a je to Alois Jižek, takže moc děkuji, že jste přišel. Tak to bude asi náš pan ředitel, řekla bych. Takže tady máte velké poděkování. A protože pan ředitel vždycky chodil z divadla s nějakou taštičkou a lahvinkou, tak jsme si řekli, aby to neměl dneska tak těžké. Tak tady máš, Břeťo, poukaz, máš doma málo knížek, tady máš poukaz do knihkupectví. A děkujeme za všechno, co pro naše sbory děláš. Zpěváčka a je to Kája Maso, si říká. Ano, Kája Maso. Tady rád maso. A tamhle nás tady nás fotí, takže my ti, Kája, moc děkujeme. A i tady pro tebe něco máme. Děkujeme. A určitě naši klavíristky. Takže klavíristka sboru Ronička. Pavla Šemberová. Pane školníku, pojďte taky, já mám už se potlesk.
užívat, snad užívat tu atmosféru z dnešního sborového koncertu, tak tři kluci tady ještě zůstanou a budou po nás uklízet. Takže my tady také posíláme takové malé dárečky a poděkování zvukaři, osvětlovači a tady vzadu. Moc děkuji Vaštíkovi. Děkujeme moc. Protože nás sem pouští, dává nám včas termíny, aby se nám to hodilo, takže velké díky pro paní Vejmanovou. No a samozřejmě. No a nyní už velké podívání pro vás všechny rodiče, babičky, dědečky, sourozence, že nás podporujete, že chodíte na naše koncerty. K nám do školy. Že dáváte děti k nám do školy. No a budeme se těšit zase někdy příště, takže nyní už si pustím. Užijte závěrečné pásmo kole, protože těch kole tady dneska moc nezaznělo. Klidně zpívejte s námi. Zpívejte s námi. Jo. I know.